Dobrý večer. V Česku začala středa teplotami kolem 12 stupňů Celsia a ani na šumavských pláních dnes ráno nemrzlo. Příčinou byla oblačnost, pod kterou ještě můžete u země vidět, jak se také převalují mlhy. Zítřek se bude dnešku dost podobat. Ráno na východě můžou doznívat přehánky a odpolední teploty do 24 nebo 25 stupňů. To od pátku jsou mapy maximálních teplot červenější. Teploty se totiž dostanou až k 27 nebo 28 stupňů. Celsia. Trochu chladněji, ale zůstane na severovýchodě. Ráno se tak po deštích můžou zase vytvářet mlhy a když budete mít štěstí, možná uvidíte na bílé mlze i duhový kruh kolem svého stínu. Říká se mu gloriola. Zatímco zítra bude pršet opravdu jen výjimečně, od pátku začnou být přehánky a bouřky častější. Nejvíc jich čekejte v sobotu. A tam, kde se vyskytnou, může napršet až 25 litrů vody na metr čtvereční. V bouřkách taky může zesilovat vítr. Bude to ale jenom přechodné. Jinak počítejte s tím, že bude mírný a v noci dokonce většinou slabý. Kde je riziko bouřek v jednotlivých dnech nejvyšší, máme v mapách. A všimněte si, že se to zdaleka netýká jenom Česka, ale třeba taky jižního Německa a dalších oblastí v Evropě. Ani příští týden pak nezůstane bez přeháněk a bouřek. Každý den se někde objeví a nabízí se otázka, jestli letos nepřišel medard už o 2 týdny dřív. V každém případě hodně oblačnosti a k tomu i déšť, přehánky a ochlazování. To je počasí na začátku příštího týdne. Změny teplot ale budou většinou v příštím týdnu jenom malé. Intenzivní déšť způsobil záplavy na jihu Itálie. Kvůli podmáčeným silnicím byly problémy s dopravou a řada motoristů uvízla s autem ve vodě. Hasiči je pak museli vyprostit. Zaplavené zůstaly i spousty obchodů a místních vinařství. A teď do Spojených států. Tornádo se v pondělí prohnalo malým městečkem Forada na západě Minnesoty. Nechalo za sebou poškozené domy a popadané stromy. Americká národní meteorologická služba už potvrdila škody způsobené opravdu tornádem a vyhodnocuje teď jeho sílu na 6-stupňové škále. My se ale podíváme na obrázky, které jste nám poslali na sociální sítě. Je tu dobře vidět, jak to vypadalo v Horní Čermné. I tady měli ráno mlhu. No a pohled na Český Krumlov. Ten třetí obrázek už naznačuje Bílé Karpaty, tedy jsme se ocitli na východě země. No a když se díváme na radarové odrazy, na nich je jasně vidět, jak se přehánky ještě v těchto chvílích vyskytují zejména na severu, od jeho západu nebo jihu, chcete-li. Přichází potom do jižních Čech oblačnost, ze které bude spíš trvaleji pršet. Nebude to déšť příliš vydatný, ale může se posunovat směrem k východu a ještě ráno může pršet na jihu a východě země. Zřejmě na severu pršet nebude vůbec a na severozápadě může být úplně jasné nebe. To pod vlivem oblasti vysokého tlaku vzduchu, která se bude do střední Evropy rozšiřovat. Potvrzuje to i detailní model střední Evropy. Všimněte si, že ty tyrkysové deště se vyskytují častěji na jihu a východě než na severozápadě země. V důsledku toho ale minima na severozápadě můžou být kolem 7 stupňů Celsia, zatímco na ostatním území většinou kolem 12. Oblačnosti bude víc na tom jihu a východě, kde může ještě do rána doznívat déšť, jinak ale čekejte postupně polojasno nebo i skoro jasné nebe. No a zítra přes den. Většinou bude polojasno, ale přechodně, hlavně ráno a dopoledne, může být oblačnosti víc. Doznívat bude déšť a postupně se bude oblačnost k večeru dál protrhávat. Maximální teploty vidíte, stále platí, že budou na severovýchodě nejnižší. No a nejnižší hodnoty platí taky pro severovýchod, pro sobotu a taky neděli. Je tu dobře vidět, že už v pátek se teploty dostanou nad 25 docela často, no a na 28 potom můžou vystoupat v sobotu a v neděli. Zejména tedy v nejteplejších oblastech země. Po neděli mírné ochlazení. Teď události.